Takže čau lidi, já jsem Sardinka a vítám vás u dnešního videa. A dnešní video je po strašně dlouhé době, myslím, že asi 6 měsíců nevyšlo video a už jste se asi u obrazovek klikali. Pane bože, ona dolů nedá odkaz na ten svůj kanál. Pane bože, ona už asi natáčí tam. Nebojte, zůstávám pořád tady s váma a strašně nevím, jak vám poděkovat. Už chystám speciál, potřebuješ ještě domluvit se Žbětou, s holkama, aby mi to pomohli natočit. A za 40 sub se to pro mě strašně velký číslo a děkuji. A dneska to bude zase se sardinkou na polštáři. Řeknu vám nějaké důležité informace, no a jdem na to. Tak já už jsem dopila, jako vždycky. A myslím, že pití můžu položit, no a jdeme na to. Za měsíc jedu do Vídně. Ano, zase jdu do Vídně se školou na velikonoční výjezd. Takže čekejte video. Nebude video jenom na tomto kanále, ale ještě nevím, kdy se jmenuje Four Girls. Sešli jsme se mi čtyři skupiny na YouTube, protože four jako čtyři, že jo, a girls jsou čtyři horky, takže asi tam žádný kluk nebude logicky. Je tam Žběta TV, na kterou vám hodím odkaz do popisku. Michelle Vlogs, nebo jim Manglo, ale ona už skončila a teď je Michelle Vlogs, ale zase ten kanál to a potom je tam Sesinka 011. Na všechny tady ty holky vám hodím odkaz dolů do popisku a plus vám ještě hodím odkaz tady na ten kanál. Ano, takže bych byla ráda a doufám, že se těšíte na další Vídeň, protože já se tam strašně těším a minule mě to nějak nevyšlo, protože já jsem střihla přes Viva videa, jak jste si mohli všimnout, a nebylo to až tak zase moc dobrý, takže teďka mám jiný a je to Power Deezer a ten je úplně topový a díky Michelle, nebo Manglo, to je prostě už jedno a díky, že jsi mi to ukázala, proto to video bude další třeba půl hodiny. No a to jedno. Další jsem vám chtěla říct, že teďka někdy v týdnu, nevím jak, natočím další akci na Donutového Kinga, protože mě to zvyšuje vlastně zhlédnutí, takže já jsem s tím spokojená. Potom další informace je, že teďka se chci YouTube věnovat hodně moc, hlavně v létě, to už chystám na... Byť ticho, telefon. To už prostě chystám letní speciál a já se na něho lidi tak těším a doufám, že vám se bude líbit, prostě mě odbouchne hlava. Pokud se to tam všechno vyvede. No, ale další věc je, že pojedu do Itálie v létě. Tam odtud vám natočím nějaký vlogy, potom jedu z... Musím si vypnout Wi-Fi. Potom další věc je, že pojedu ještě na chatu, takže tak a... Jo. Pojedu na chatu a odtud vám taky natočím nějaký vlog. Ale hlavně se těším, až nás tady třeba bude, já nevím, 60, prostě já jsem jen tak přišel k počítači a říkám, ty vole, nevím, jestli mě ještě někdo sleduje, že jsem dlouho neviděla video, bang, 40, bang, za chvíli kudomu něco, bang, byť, ticho, anebo že, už ticho, jo, musicly. Taky jste se mě ptali třeba, neptali jste se mě, protože jsem mě někdy. Ne? Taky, jaká je teďka dobrá hra, jmenuje se to Make More, tady, ono to blbě zaostří, tady ta hra, dole v popisku vám na ní dám, jak se jmenuje, odkaz mi tam asi dál nepůjde, jmenuje se velký M a Make More, a takže tu, a nebo ještě mám tam jednu na takový žáby, takže tak. Teď zase říkám, dole bude i můj e-mail, že mi tam můžete prostě nějaké obrázky a plakáty, jste se mě hodně ptali. Můžu vám ukázat, jak vypadají, takže počkejte. Už ten plakát tady držím, víte, asi se každý říkáte 40 subs a už má plakát. A někteří se o něm měli zájem. Malovala jsem ho sama a jsem z něho strašně unešená. Jenomže teďka ještě nebudou, kluci se měli třeba ve škole ptají, ale teďka vážně ještě nebudou, takže se vám omlouvám. Ale vypadají takhle. Vy to moc nevidíte, ale ono je to úplně barevný. Tady je napsáno Sardinka TV. Tady to má takový znak toho, znak YouTube a úplně libový. Takže to je ten plakát, jo. Když tak, a mně připadá úplně super.
A taky chci se teďka zaměřovat na DIY, ale protože já teďka i budu natáčet tam na ten kanál Vloggers, takže tam mě hlavně tak sledujte, protože tam hlavně dejte všichni odběr, protože to je úžasný. Myslím, že Vloggers pojede dlouho. Počkejte. Prostě já nevím, já natáčím a chci se mi pořád chlastat. Taky čekejte za 2 měsíce. A či se na kam píšte. Video moje kryty na telefon už mám novej, takže bude lepší grafika. Je to Lenovo Vibe, kdybyste to chtěli jako vidět, co pak někdo vidět nemusí, ale to jenom. Lenovo Vibe S1 Lite a je mega dobrý, ta grafika toho foťáku mega dobře zaostruje. Teď se tady úplně vidíte. Vítám, že je mega dobře. Ono to moc není vidět, tak ten, ale mně to přijde úplně mega dobrý a pokud mě sledujete na muziky, kde ho máte taky dole, tak tam aj hodně jako vysílám živě, takže pokud chcete vidět, co dělám, tak dělám muzikly, protože u nich nic jiného nezbývá. Protože to vypadá nějak takhle, když neudělám muzikly. Ještě vydala nový video na muzikly! Ne, prosím, já uvidím. Vykašli se na ten YouTube, abys neměl řekl. Dobře. Jo, takže proto teďka takhle často nebyly videa. Jo. No, ale podle mě já už tady nic v hlavě nemám, co bych vám řekla. Prostě děkuji za 40 subs zlatíčka a prosím nějaké komenty, mě to vždycky strašně potěší, když mi tam něco napíšete a prostě tak můj Instagram, jakože Instagram už nemám, smazala jsem si ho, takže prostě mě už tam nebaví teď. Takže ale toto by bylo z dnešního videa vše a čau. A u dalšího videa. Čau.